Co všechno v dnešním díle uvidíte? Nechtěl jsem hrát checkpoint? Co? Jo, spawn point. Jau. Ahaha. Ty taky. Dík. Máš to. Hejdi. Bude už klid. A to bylo dobrý. Čau, tady tady je Michal a Vekir. Čus. A vítáme vás po dlouhé době u parkouru, který je pro nás. Je to ta mapa, jestli si někdo vzpomínáte před tou pauzou od Lucky. A jak vidíte, tak ta mapa je z konce ledna, 31. což je den potom, co jsme natočili naše poslední video, pak tam měl taky 10měsíční pauzu, že? No. No, tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme neděli, 18. prosince, 10 hodin dopoledne, tak stopky běží a jestli se nic nepokazí, tak v rohu vydáváte mince kidů v pohled. Kolik máš FPSek? No 60, presně. A shader máš jaký? To ukáže, mám je strik a shader z Overge Ultra. Jinak aktuálně server běží na přes stránku servers.pro. Odkaz na tutoriál, jak se na ten server vytvořit, vám dám do popisku videa. Stejně jako odkaz na stažení tady té mapy. Teď co tu máme? Mapa, o mapě, spawn, pravidla, tak to chceš číst. Pravidla nebo o mapě? To pojď projít metro. No tak, čteš? To můžeš ty. Dobře, takže pravidla, pravidla. Takže game od nula, vyničit bloky, nepokládat bloky, hrát na peaceful, nepoužívat hacky, můžete skákat, vyhrát a td, užívat si mapu, mít velké nervy, dokončit mapu, zákaz teleportování. Souhlasíš? A tady? A teda jsme to všeho dost moc zvykl, že dávám ši, chce sprintovat něco, trvalo je strčit se. To mě milý. Mapa opět výhradně pro Gora a Megazikera o mapě. Mapa je pro jednoho až 6 hráčů. To budeme strkat, ale jeho jedna desítka. Ježmona, běž někam. Říká ti běž někam. Okay. Čusto jsem opět já Lucka alias Ursi. Tohle je již moje čtvrtá parkour mapa. Snad se i tahle bude líbit jako ty předchozí. Název této mapy je Woo Map. Woo Map. Stavila jsem ji zase přes 3 hodiny. Skládá se ze 4 místností, každou z nich tvoří parkour, ale není to žádný extrém. Maximální čas pro dokončení mapy je 50 až 60 minut. Datum započatí stavby 31. ledna 2016, 19.20, datum dokončení 4. února 2016, 19.36. Hodně štěstí u mé mapy. Jaký dne seš? Zeky nemůže a nemusí natáčet, zůstanete spolu. Záleží, jak se mu bude chtít. Bude na to, určitě to zvládnete, věřím vám. Já jsem o tom hore. Pázen. Co to je? Tak mám spawn. Checkpoint, počkej. Checkpoint. No, tak. A to by bylo. A počkej, vlastně nejíbe za chvilku noc, tak. Nepočkáme se na tu noc. Zeky. Tak pojď, ať když už to tady je, tak proč to nevyužít? Počkej, před vámi se nachází první místnost. Je to takový menší parkour pro rozehřátí a pro cvičení. Ou, no tak co na to říká, zatím v pohodě, ne? Počkej, že to je napisané. Přečteš to? Kdybyste... Pokud by sám... Pokud by sám příkaz... Killbookoval, zde máte přírodu. Jak jako přírodu? To nechápu, jak to myslí přírodu? Aha, že se tam můžeš utopit, jasně, pochopil jsem. Tak asi spawn. Tak. A tam už vidím checkpoint. Oh.
Tak co, buguje? Ne. Tak dobré. Ou, ale pojď se na tu mapu, to je pěkný. Jak to je takhle dvoubar, ty stěny a to dno. Tak já už se taky spadnu. Vidím, se do toho dostaněm zase. Vidíte, to posledně tak šlo, na tom game teamu. No. Hej, pozor. Já jsem zpomalil. Počkej, já zapnu to FPS. Tenkrát jsem šel FPS. A já mám zapnutý. Asi se s tím naučím hrát, ale zeky, tady jsou 4 bloky. Přede mnou. Já nemůžu skočit 3 a 1 hore. Já jsem to skočil. Musí jít bez shiftu. Vždycky máskne shiftu za letu, musí jít bez ní. Jo, skočil jsem 4 bloky. Tak. Pojď. No. Jaké počkej, co tu je? Váš první checkpoint, stiskni páčku. Jak se ti líbí tady ta mapa? Ne. No pojď, za šedrám ještě krejší. To jsem potom zvedal, jak to na tom tvým videu bude vypadat. Tak. Spawn point. Ne, ještě jsem se ho tam dal. Ty jsi spadl? Jo. Jsem tě shodil, ne? Jo. Nevím, je to možný. Ne. Jsem mě nevychytal. Teď jsi spadnu? Tak já nevím, tak když tak ještě budeš teďka, když by se udělal, takže na konci každý místnosti budeme na toho druhého čekat, co ty na to. Ok. Já jsem tam. Jsem to napsal na té cedulce. Nebo checkpointu. Jo. To říkí. Hej, já jsem na tě byl skoro. Fakt? Ty. Čekáš, že taky tesný? Aha. A pak, že než se do toho dostaneš. To jsi do toho dostal hodně rychle. A? Že bych se to zkrátil? Co děláš, mohl skákat, ne? Co? Jsi mohl skákat, to kuličko dát znova. Spawn point. Víš co, na co jsem zvědavej? No. Kolik tady zase bude bloku na konci? Doufám, že tam bude napsaný. Já nevím, když se pám do statistik. Ne, já jsem zdal spawn point, já jsem idiot. Že jsi tam vyletil. To jsem byl. Já to ve statistikách nemám, kolik tady je bloků, tak. Já se ještě tak. No, bude mať. Tak se ještě tak podívej, prosím tě. A nemáš ho kliknout ty bloky? Jak kliknout? No na to ikonku box. Aha, tak to asi nemáš. Když na to můžeš kliknout, tak by to mělo být, že jsi ještě neudělal nic. Tak ne, tak to není. Dobrý. Už já měl minus půl stupně, takže na chvilku by to vždycky mohla ta radovka dostat. Taky u vás teďka ráno řekl byla ledovka? Co? Taky u vás teďka ráno byla ledovka? Ne. Tady teda jo. Ne. Aha. Taky jako máčku tě doháním. Já se to zdržel na 4 půlka. Se spadnu. No to je zase 3-1 hore. Jež. Znovu spawn point. Dej. Má se ti hodit. Ne. Přijde. Třeba jde nahoru?
Yes. Dobře, ty. Ještě. Tak. Takže tam ještě tak čekej, těch dveří. Já to tady jim pozorovat. Třeba mě to už přesav jedničku. Co? To jsou piráti, ne? No. Scheiße. Ještě jsem si mal dal tady spawn point. Fuck. My. Německa, no. Modelizovaný. Jo, jsem tam. Taky nech toho, nebo bude copyright. No ty se jasně, ty budeš mít už tak taky. Zvuk. Já do toho něco pustím. Co? Co a teraz spadneš. Myslíš? Tak jsi takový plavu po vodě. Jsi to normálně přivolal. Bum do vody. V podstatě už jsem tam byl. Hej, zmr, počkej, ti to nevypnuť. Ne? Taky ne, nedělej. Tež mi runtová, že vypnu. Pust to. Opustil. Dobrý, aspoň, že to tady takhle. Ne, taky jen, prosím. Ne. Jseš. Taky prosím, nech to. Tak, využil jsem checkpointy, no, když už tady jsou. Ne. Dobré. Je to ještě přeskáčím raz. Tak tady to už je v pohodě. To prdě. Nechci nic slyšet. Co je už v pohodě? Buch. Noob. Naťát. Co tam je dál? Ty! Tak to je portní. Díky. Tak. Vyspíme, či... Další místnosti asi párkrát umřete, tak je radši použijte. Další možnost uložení své pozice. No, když to vám Peter píše, tak... Jsme celkem vysoko. Vaším úkolem je trefit se do vody quick dropu. Mně osobně se to povedlo až na druhý pokus. Jsi tam? Jsi. Jo. No. Čekej, já taky? Dobré. Jo. Já bych to buchnul. Pokud čtete ty zase ruky, znamená to, že jste úspěšně překonali i mou druhou místnost této mapy. Nyní vás čeká již předposlední, a to třetí místnost. Bude to opět parkour, ale nic dlouhého. Hodně štěstí. Myslím, že tento checkpoint budete chtít využít. Jakir? Co tam je? A tak... Iba Void. Další checkpoint. Tak nespíme? Ne. Tak čekej na mě. Jo, jsem na konci. Čekej. Ale jo, tak to bude v pohodě. Budeš mě zase točit? No. Nevěřím si. Ne. To neuděláš. Já jsem skočil na ty dveře. Čekaj tu do těch dvojitý. Já jsem jako těžší šel tu do těch tohle. Já to velkou znaku a jsem mal vystupu. Čekej. Tak jir. Ty. To je smrt. Tak se zase uklidníme, jo? Já tě přerazil. Nemám tě rád, už jsem ti to někdy řekl. Na na na. Na na na.
Yes. Jdeme spát? To je taky šmej tohleto. Další možnost vyspat se a uložit si tak svoji pozici. To už si hodně dlouho neslyšel, co? No. Pamatuj si ještě ty své hlášky? Žádné strachy, už vás čeká jen poslední místnost. Zadu. Zadu. A víš, jakou sněl ještě? Nevím. On taky řekl, jak to je vysoký. No to má poser. Tady asi chvilku strávíme. Já ne, ty. No. Ale on to koukám, že ani tohle nezarostlo úplně ta tráva, když se podíváš. Na checkpoint teď ti nezapínu, bo ty jsi zmrt. Ty zapnu potom sám. Já? Nechtěl jsi nahrnout checkpoint? Co? Ty mám spawn point. Jau. Ahaha. Ty taky. Dík. Ty jsi zmrt. Máš to. Hejdi. Bude už klid. A to bylo dobrý. Tak ty jsi mi pomohl, akože. No. A ne, že jsme se oba dva odhodili na bloky. Ty, já jsem to neskočil. Ježiš, ne. Co? Je čajdr si dal světlo. A to je to moje rozostření. No tak, protože to bude velmi srať. A co budeš mít rozostřený? No tak je pojď z nábok, no tak okolíte se rozostří. Slyším tady někdo popíš slepici. Já počujem, že jsou za těbou už. A skoro nad těbou. Jak jsi tam dostal? No, normálně. No normálně asi ne. Není normálně. I'm going crazy mode. Tři a jde nahoru. To je vlastně vyspal celý rád znovu. A to je pohodlné. To je zdaně, je prostě checkpoint. Ne? A dokáže si někdy tady to představí hrá bez checkpointu? No tam bez těch spawn pointů? Ne. Jenom prostě... Ale víš co, jenom prostě s tím, s těma, co tady jsou. Tak jako, dalo by se. Dalo, ale doho. Bylo by to na dvě hodiny. Ne. Taky vzpomínáš, jak jsme někdy stavili tu naši mapu? No. Co bychom zase začali další? Můžeme. Tam je prostě na první kát, jsem to skočil. Co mi také skydařilo? Ne. Zmrdí vasy. Co? Zmrdí vasy. To je kamarád ten Adam hovorí. Mhm. Yes. Tak jo. Zvonit. Ty. Nedada? To je moje. Ty máš uvítací výbor. A tak jsi zapomněl, co? No. Uvítací výbor. Já jsem si pojel, jak to vůbec vzniklo. No věc, co máš u deskyně, a tam bohy asi... Přes prišery, alebo nejak tak. Nejaký zombici, skeletici a tak.
A to už bude teďka, to už budou teďka 2 roky na jaře, co? Nevím. A prostě, že jo, že to už je v roce 2, no určitě to je v roce 2015. No. Či to už teďka budou 2 roky. Určitě, no. Či to už teďka budou 2 roky. Brzo. Yes. Kde jsi? Aha, nade mnou. Pod tebou. Co klasika? Já dělám klasika. Jinak na vodku už mám přes 2 miliardy. Jo? Už mám 2 asi, aby 2 3, nevím. No tak premiový účet, že jo? Já dělal premiový tank, hej, osmičkový, jako. To jsem si včera taky takhle celkově vydělal milion. Jak jsme hráli, ale jsme dali kolik? 20 bytek? Já mám zrobené z těch velkých sad, to jsem to předal. Začni se. Co si říkáš, že tam máš zrobené? No z těch velkých oprav a těchto blbosti. Tak ale to je jenom 60 tisíc. Jo, že já jsem z toho mal asi z každého po 50. Tak to potom jo. No 50 ročně. Ale dost jsem toho mal. A říkám, to si dělal taky tak někde vydělal ten milion, jak jsme hráli. A to jsme dali kolik 20 bytek? Nevím. To asi 15 porážek. Mě se darilo, já jsem mohl tisíc, přes 1000 investovenka. Ne. Tak ty. Já to nemůžu, že tam prostě nedostanu. Mít rychlejší tank, tak prosím. Já si taky možná stihnu něco na stříle. Víš, mohl si jít z Rusou. Hej, vám mě to tak blbo spavnulo. Oh my god. Víš se kreativ a vylec tam. Jak tam hey, padá. Jo, jo. Vůbec. To své. Tě pojem sadit. Já nevím, kde jsem byl. Myslím, že ještě víš. No, někde tam. A byl jsem. Tu asi. Nevím. Tak, spawn point. Tak. A všiml jsi si jedné věci? Taky. Tady ta místnost nemá dno. Mám tam měl přece to dno, průvolatý. Všiml jsi? Sakra. A je, já tam neskočím. Já jsem už o skoro 2 nad tebou. Takže tam se budeš čekat, jo. Kosíka. Jsem si zvykl. Za tě 2 roky. Nech toho. Vzpomínáš na tu naši první mapu, co jsme spolu hráli? Byl Biombox? Ne. Byla myslím ještě jedna taková ta bedroková, úplně to velký. Pamatuješ? Nevím. To tě trafil, jsem jak jsem přiletěl kolik teda. Viděl jsem to. Tak nejvat, co robím? Tu ještě 2 řádky. Já už jen poslední, no předposlední. Tak kolik tam psala? 50-60 minut? Točíme 22. A tak uvidíme, jak to pojde, či? To jako pojde. Já jsem prostě připadal až dole. Pojďme ti bulky. Spam point. Hej, spamuju. Skaverbotka pro. Spam, reklama, vysobukuju. More. Je to jediná možnost, tak toho nech. Já to nemůžu, že... Já nechtěl. Pardon. Ale to nemůžu, že ti nic nefunguje. Tak ti posunu tu na ten checkpoint. Možno. Jestli? Blížím se k tomu checkpointu. Oh my god. Aha, tak já ti to vypněm. Aby se to nedostalo. Tak to pošli po jedno, ne? To bylo jedno níž, ne? Ne. Ty vole, já už jsem tam byl.
Spawn point, a niebo skakatem posłany riadok. Tak. Koniec. Czwartej miejscowości. To już tak nie chodź dalej jeszcze. Okej. Tam już nie ma sobie zakończenia, nie? A wspominajcie, jak jsem ti posílal ty screeny, ty velký mapy? Na to se připrav, ale máme noc, ne? Hej, je to osa děsivé. Assassin's Creed in Minecraft. Tu, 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 tu. Něco? Tak. Že Assassin's Creed Minecraft je. Taky nech to... Já myslím, že to taky chceš mít hotový, ne? Jau, když mi jde. Ty já spadnu za tebou. Dobrá, já si dám deň. Uvidím. Hej, kde je? Ha. Tam se to bylo? Kdyby? Tak já jsem zadal příkazoch. Jestli bys to nedělal lepší, bys to napsal. Hej, dá se tady tu skočit? Mělo by to jít třeba jeden nahoru. Já jsem to doskákal. Bez tak s čítama. A to na kašu, tam mě nezabije. Máš to na video, takže. No, konečně. Oh my god, to ještě potrvá. Jestli už si. Jako dlouho? Už hrajeme? 25. No, dali jsme už 3 měsíce. Minut. No, ještě máme 30. Do toho minimálního času. A mě zbývají dva řádky. Sleduješ mě? Ne. Proč ne? Mě zaujímá. Jak tohle to můžeš říct? Páje. Já ti popuštím checkpointy. A jo, dík. Takže nevadí, když se tady to zkrátím o tyhle ty dva bloky. No. Já ti tam jdu na popuště, do které tam jsem pustil, teraz... Tady. Ty vole, se snažím na jeden zátah a nedám to. Jestli jim skákat ještě, vás. Ty on to jde znova, to je blázen. No ale nie, ale poviem od začiatku. Hej, ja som prepadal až toho. Možno by som ťažšie dobehol. To asi jo. Kde posúvajte na tebou? Dlhá je, že už si to asi nespadnú. Mžu. Tak, ešte aj tento pustím. Tak. Ano, popušťam. Pouštíš? Pre si to stíť, keď chceš. Asi jo. Cheater. A ne, já nejsem zekir. Co pak? Zmrdilo si. Je moja postavička je retardovaná v plávaní, si zistil. Co je, že je retardovaný? Že je retardovaná v plávaní. Kýr pomáčku finišuju. Ještě jeden řádek. To. Nebo už říkávat co. Ne, já to musím zase jít znovu tady to. Fuck. No, tak jde. Hop. Vidím se. Každým do vodičky. Co? A hop do vodičky. Ne. Jestli je tě jen pozdravit. Teď jsem na, pod dveřma na předělu barev. Co? Co se je trafil, já se spadl teda za ten, za tu mapu. Já se tam vyhrál. Tak co je game mod jedna? Já jsem to po něčo bloky, tady zde naspět. Už tam ničí bloky. Já jsem jde naspět.
Aha, teď rozvidím celou mapu prostora. To jsou svoje větší čanky. A jak vypadá? Pak to stejně asi proletíme, ne? Jestli máme game mode 1 a proletíme si to od začátku a konec, ne? Aby jsme to ukázali, co ty na to. OK. Jestli to teoreticky můžeme dát většinu, 20. Co? No spadl jsem. Prdela, jsem zapomněl smáčkou mezerník. Kde jsi? Dole. To. Ty vole. Využitě rampy. Zatím maximálně bylo 40% šarží, je docela týdy. Je to asi na serveru je iba 16 šanků nastavených. No mě to dělá nejde. Jde iba 16. Aha, ovsa. Ty vole. Co to je už? Daj mi očiček, daj mi toto. Jdeme střelat do ovce. Těsně. Hej. Yes. Hej. Co tam střílíš? Na ovce, se možná trochu. Myslíš si vůbec s tím, po té pauze? Co? Jestli to s tím ještě vůbec umíš po té pauze? Hej. No tam už vidím konec. Ještě jedno. Jo? Já už tam vidím konec. Pojď. Tak. Tak. Jsem dole. To je šmejt. Nestřílej. Ty vole. Au. Jak si podskočil už. To je 11. checkpoint, stiskni ho. Páčku, zatím nejvíc checkpointů. Na jednu místnost, co jsem dělal. Taky nech to. Říkám nech to. Já ti zase beru. Přestaň. Taky, já myslím, že už to chceš mít taky hotový, ne? Au. Necháš to? Šmejt. Já musím jít na to PvPčko, až dohrajeme tady tu mapu. Tak. Yes, jsem tam. Zmrt. Zmrt. Co stane? Ne. To je idiot. Já to spadlo, je úplně dole. Ha. Přestaň. Čo vyhadzeš moje šipky? Nechci je, totiž. Tak, jedině, když mě zabiješ, tak mi to jedno. Jo, zjem šipy. Ahaha. Možná si vyberiem z těba. Nevybereš. Vyzeráš jak ješko. Jen to ukončit. Aha. Budou moje. Ne? Tam nechci. Ale jsou moje. Já už se nouka nemám, že to máš jedno. Dobrý, stačí. Au. Tak když stačí, jdem si to přečíst, pojď. Ty vole, tý pokoj už. Stačí, konec. 360. Počkej, 360. Jestli. Pokud byste chtěli, můžete se na mé mapě naposledy ještě vyspat. Tak, co to jde? Jdem se vyspat, nebo už ne? Ne, s tebou nikdy. OK. Gratuluji vám, dokončili jste mou mapu, snad se vám líbila. Název mapy je Vulma. Byla to tudíž moje čtvrtá parkour mapa, co jsem postavil. Hodně štěstí na YouTube. Vám přeje Lucka a ne Puci 17. Brzy určitě přijdou i další mapy, snad se těšíte. Zase někdy u mé další mapy, ahoj. PS, celkem jsem tu položila 19902 bloků. To mi jediné. Dešmejt. Tak, jdem se to proletět? Čekej, F1. Cinematic.
Tak taky, co říkáš na tu mapu? Líbila se ti? No. Dáme další. A co na začátku? Wisdom Game Mod 3. Spektrátor. Tak, asi to ukončíme, ne, Zekir? 34 minut, tak kde pak si? Já jsem u první místnosti. Co bude těma? Kdo? Nevidno jim hlavu. Nebo ten spektátor mod. Stoj, jsem teraz pro těmu. Tak si normální, pojď. Já jsem supporto, do těmu možná pozrát, kde ty pomeraš. Tak pojď, jsi normální a... Vytáme seš. Tak, kde to ukončíme? Na konci nebo tady na začátku, jak jsme začínali? Já vím. Tak si taky. Na konec. Tyjo, to je pěkně vysoká místnost, ta poslední. No. Tak, nevyspíme se ještě, bude noc. Už je. Už je. Nastala noc. Ticho. Tak takhle třeba? Kamen. Může? Zekir. No. Tak jo, jak mi to tam že ukončíme, děkujeme za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme a tahle mapa, jak se ti taky líbí, jak bys ji ohodnotil? 5 z 0. Taky nebo objektivní hodnocení. Tak jo, a my se s vámi tam pro dnešek loučíme, říkám, no, pokud se nic nepokazí, viděli jste taky v pohled a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.